Takže čau lidi, já jsem tady s Dominikem číslo 1 a s Dominikem číslo 2 a dneska odpálíme tuhletu, natáčím fakt. A dneska, nemůžeš, nebo to jsem ban. Dneska odpálíme tuhletu 2gramovku. Jdeme. A ještě jsme tam přidali 1 gram. Tam jde voda. Jo, ale jo, ty jsi mi vzal boty, takže já to skipnu. Takže už tady máme tuhletu, já tomu budu říkat DivX 2 gram. 2 gram baterie. Je to taková rybka. Je to rybka. Je to rybačka. Běžíme. Říká Dominik 1. Kdo tady má motorku na to, na benzín? Já ji mám. Počkat, já si zapnu jas. Já ji mám. Ale takovou tu menší, ne tu obří, ale tu menší. Hej, víte, že o tom, že tady vlastně straší. Víš, že moje péro straší. Počkej, dej to tady. Dej to tady. Dej to tady. Já jsem to nestala. Zapal to. A nestane. Ty vole. Ne, my jdeme na garáž. Jo, tak mi to dej. My jdeme na garáž, protože tady ten kousek si kopu. Jo, aha, já jsem to byl. Tak lidi, běžíme nikam, ani nevím kam, vole. Máme tuhle stu. Máme rybku. Máme DivX rybku. Je to 2gramovka a má to v tom baterii. Takže je kompletní. Taková velikánská věc. Jsme tady kluci. A my to odpálíme. Ne, Agáta, to je 2gramovka. je to 2gramovka s baterií vevnitř. Takže to nesou. Jo. Budeme tomu říkat rybka, protože to vypadá jako rybička. Taková speedheadka. Zapněme světlo, já nic nevidím. Zapni. Já mám špatnou baterku. Tady. Jo, zapni světlo. Proč ještě pomalej? Jo, to nejde. Máš zapík. Já ne. Rozsvíť. Ale já to říkám jemu. Máme. Počkej. Sorry, moje. Máme tady rybičku. DivXku. Taková homemade, ale to je jedno. Počkej, já to tam položím. Je to moje. Hej, bacha! Agáta, ale zapnou kameru. Vypni světlo. A dej si kapucu. Já ji mám. Dominiku, dej si kapucu. Ne, já to položím. Tady do kamery. Tady to dáme. Tady. Počkej, já to tady o to opřu. Můžu? Jo. Je to moje nebo tvoje? Padáme! Moje. Ty píčo! Dáme. Ty vole. Já se potřebuji vyštat. Kurva! Rychle. Bye bye! Hej, víte, že tam byla Agáta? My jsme cooked. Agáta byla unažená. Tak, lidi, čau. Odpálili jsme. Já jsem podpalovač. Kurva, rychle. Odpálili jsme rybičku. Rybička Pořádná petarda. Je to, ale my jsme se nepodívali, co jsem z toho bylo. A ten. Je to 3gramovka? rána. Bylo tam. Tam byla Agáta.
Já jsem se takhle na tyhle nekoukal. Byla to self-made. Držte hubu. Já to musím říct do kamery. Byla to self-made. 2gramovka s jednou baterií v tom. Byl to hodně silný. A doufám, že jste si užili video, tak Neodpálíme ještě jedno, aby byla větší prdel. jo, čau.